Takže čau, já jsem pan Tajný, vítám vás u dalšího let's tentokrát bych to chtěl udělat ze hry. Určitě to všichni znáte, máte tady napsaný Shakea Fidget. Já jsem teďka začal, teprve rozhodl jsem se, že bych to natáčel, protože to vyšlo na Steam a já jsem si řekl zadarmo, jako, že na internetu je to takový, že na internetu je to takový nudný a jako není, je to úplně to samé, jenom prostě na toto prostě jo, s Bohem. Tady je moje sestra. Mrtvá. Ne, mrtvá. Ne, Ale trošku. Ne. Toto tady nevidíš? Tak se pojď kouknout blíž. No tak kušuj. Ale s tebou se nikdo nebavil. Neřvi na mě. Nebo ti uletí koule. No. Držu, já teď natáčím. Proč teď to dobu na mě nadáváš? Ach jo. Dám do popisku Otravná sestra. Ty si to video zveřejníš, tak ti zapomenu. No zveřejním, no. Zapomenu. Nezapomenu. Tak. Takže. To jsem chtěl říct prostě, že takhle je to lepší než na internetu, že vám tam budou vyskakovat reklamy a takovýhle. Já to mám radši jako přímo, když tu hru stáhnu a hraju. Jej, naše postava. Když tak jsem kouzelník, protože je to vlastně postava, se kterou skoro non-stop hraju. Když tak potom můžete hrát taky a až si založím cach, tak se tam můžete připojit. Co bych ještě udělal? S prací můžeš začít, až dokončíš svůj úkol, blablabla. Čaro, obchod, tak. Takže, jak bych to udělal? Jo, dobrý. Co jsem chtěl. A teďka si musíme čekat 30 vteřin ještě, tak se koukneme. Co tam máme štěstí. Když tak koupil jsem si tady nějaký lektvár nesmrtelnosti a utrhl jsem se to 15 souboček, takže si myslím, že mi to bylo úplně k ničemu, ale Bůh ví, lektvár nesmrtelnosti, délka 7 dní, životy o 25% více, jo. Dobrý, no. Teď budeme mít 6, inteligence 2, nemám na co. Inteligence obratnost, výdrž a síla nechci. Jej! Jej! Tato krvák kreatura je vyřízená a na přihlížející tvého hrdinství udělá dojem, když pro tebe to není chléb. Co? Zabijem tady hrůzokrálíka a pro mě je to chleba. Tady mám ještě tento hábit, abych to měl rychlejší. Tak, že bych si pro začátek koupil krávu. Pronajmu si pro začátek krávu. Tam mi aspoň něco přidá. Tak, teďka nemám prachy na nic. Počkej, co mi to přidá, nechci. Jsem až 20 se mi hodilo. Beru 18 vteřin úplně zadarmo. Mně se vždycky líbily tady ty obrázky. Hop, hop, hop. Veterinář, veterán. To se vyplácí, já jsem veterinář, veterán. Jo, někdo
Takže kamenného trole. Jdem dál, postava, vezmu si tadyto, proto 4, jo dobrý, je to lepší. Postava, zbrojírna, hodím to sem. Mně se líbí tadyto prostě. Skyrim, maska, tohle nevím z čeho je. Je tady toto, je Iron Man, tady je Star Wars, vy to asi nevidíte, jak ukazuju myší, protože já nemám to, ale prostě tady pokébaly, všechno tady má prostě, ale my si to koupit nemůžeme, my samozřejmě můžeme jen tyhle ty věci. Že bych si to koupil, stojí to 23, což je takové zajímavé čísílko, jo, koupím si to, když můžu. Takže no tak nic zajímavého, zkusím zaútočit třeba na, tenhle vypadá slabě, ale nemůžu, protože jsem předtím ještě bojovala, chvíli až za minutu. Pak se kouknu, co čepice, nic moc. Tady je toho víc. Tak co je zajímavého na tomto obrázku? Velký kanion. Týpek se snažil dostat, zavadil, byl přivázaný, takhle tam zůstal a vyhledověl. Maličko si zhubil brácho. O takovejhle obří hrad. A vajíčka. Nic víc zajímavého na tomto obrázku. Já nevím, jestli si ho mám vzít teďka tenhle tvar nebo až potom. Medaile obchodníků, jo, to znamená stávající stupeň počet získaných zlaťáků, počet zlaťáků dosažen další úrovně 5, jo. Tak přátelé, syn slavy. Takovej noob. Naštěstí nejsem ten nejhorší. Oh my god. Bych tady byl celý den, zkusím se najít. Já vím, že si našedeš. Tajný bych. Někde, já to zkusím najít. No tak to už jsem se asi překročil. Dobrý, tak já mám hotový. Dostanu se to jenom 2 hlas, jej, jsme level 3, jej, co se budeme radovat asi úplně hrozně moc. Hospodu, šálek, na co to je, inteligence 6, to beru. Koukneme se, čaroobchod, zbrojírna. Koupíme si nějaký nádherný prstínek, obratnost, ne, výtržné, inteligenci. Beru, ať mám trochu větší damage. Sílu neberu, výtrž, koupím. Nevím na co. Ne, to je C, postava, blablabla. Jej. Tenhle začátek je takový nutný, zbrojírna, blablabla. Blablabla. Já, aby to nebylo tak nudný, tak se zkusím dostat asi na ten 5. level, dám asi střih a uvidíme se za chvilku. Takže já jsem zpátky a udělal jsem si ten level 5, jak jsem říkal. No, získal jsem tu pár věcí, je to lepší, 3, to je lepší. A inteligence 2, dost dobrý, tady to prodáme. Co máš, pyžámko? Už se ti chce spínkat? Nepůjdeš spínkat, protože první tady to bych chtěl zatím dělat krátký, když to do komentářů mi můžete napsat, jak dlouhý byste takovýhle ty videa chtěli. Já to budu dělat zhruba 10 minutový, víc ne asi, jo. Stoupit, no skoro no. Když tak jsem si tady trochu s těma životama pohrál a v příštím díle použijeme lek tvárné smrtelnosti a budeme ho mít na 7 dní. Viděl jsem si tady
Takže lidi, já se omlouvám, mně se stal menší problém s pendikemem, protože já ho mám krklej a já jsem si ho asi nějak blbě zapil a prostě se mi stala nějaká nehoda teďka, takže to spravím a teď to je vlastně jakoby takový konec tohoto dílu. Tam bude takový střih, takže to, co jsem dořekl, je to, že akorát podle toho, jaký díl, jak dlouhý tyhle díly budete chtít a dejte like, odběr a já se s vámi loučím a čus.